Venezuelou se před pár dny začala ozývat bombardování a média obletěla šokující zpráva. Prezident Maduro je pryč. Během jediné noci byl unesen americkými jednotkami a převezen do Spojených států, kde bude souzen. Země s největší zásobou ropy na celém světě se tak během pár hodin ocitla bez jakéhokoliv vedení a zpráva Donalda Trumpa zněla jasně. Odteď řídíme Venezuelu my. V projevu nezapomněl zmínit, aby se ostatní země měly na pozoru. Konkrétně Kuba i Kolumbie, která podle jeho slov může být další na řadě. Co přesně chce Amerika s Venezuelou udělat? Jakým způsobem na jejich invazi reagovaly ostatní státy a co to znamená pro globální politiku? Nejen na to si odpovíme v dnešním videu. Venezuela byla dlouhé roky symbolem zhrouceného autoritářského režimu. I přes její ropné zásoby čelila obrovské chudobě, hyperinflaci a milionem lidí na útěku. Prezident Nicolás Maduro tak během 12 let své vlády dokázal Venezuelu dohnat k totálnímu kolapsu celé země. Mezi jeho velké spojence patřilo například Rusko nebo Čína. Naopak Západ v čele s USA nebo Evropskou unii na Venezuelu uvalovali velké sankce. Abychom porozuměli, jak napjaté vztahy Venezuely s Amerikou vyústily až k invazi, musíme se vrátit pár let zpět, protože konflikt mezi Trumpem a Madurem nebyl žádný náhlý výbuch, ale dlouho budované napětí. Trump dlouhodobě označoval Madura za diktátora, narkoteroristu a hlavu mafiánského státu, který se živí pašováním, korupcí a taky tím známým bílým práškem. Mezitím Maduro ze Spojených států dělal univerzálního nepřítele, viníka všech ekonomických problémů a symbol imperialismu. Často dokonce vyzýval v přímých přenosech Trumpa, aby si pro něj přišel, že čeká. Venga por mí! Aquí lo espero en Miraflores! No se tarde en llegar, cobarde! Sankce dusily venezuelskou ekonomiku, Maduro se stále víc opíral o armádu, Kubu, Rusko a Čínu, a po zmanipulovaných volbách v roce 2024, které Západ odmítl uznat, bylo jasné, že politická cesta se kompletně uzavírá a Západ Venezuele zavřel dveře úplně. Opozice tvrdila, že skutečným vítězem voleb je Edmundo González Urrutia, zatímco Maduro se udržel u moci jen silou. Od té chvíle napětí mezi USA a Venezuelou zesílilo do maximálních rozměrů a Edmundo González musel kvůli bezpečnosti emigrovat ze země a usadit se ve Španělsku. Trumpova administrativa už potvrdila, že tohle nebyla žádná improvizovaná invaze ani spontánní reakce. Americké speciální jednotky Madura sledovaly systematicky několik měsíců. Zjišťovali, kde žije, kudy jezdí, kdy spí, jaké má návyky, kdy je nejméně chráněný. Šlo o klasickou operaci typu Decapitation Strike, tedy odstranění hlavy režimu bez nutnosti obsazovat celou zemi. O této operaci vědělo do poslední chvíle minimum lidí a Trump to později označil jako nutnost, kvůli riziku uniknutí informací. Informace se nedostala ani ke Kongresu Spojených států, což vyvolalo v Americe nejvíce kritiky. Celá operace byla tichá, systematická a jenom se čekalo na správný okamžik. Cílem bylo zaútočit přesně v moment, kdy armáda nebude jednotná, kdy odpor bude minimální a kdy se zásah bude dát prezentovat ne jako válka, ale jako stabilizační operace. Ten správný okamžik přišel 3. ledna v noci. Po měsících tvrdých příprav a sledování to vyšlo. Donald Trump nařídil rozkaz k zásahu. Letecké údery zasáhly klíčové vojenské objekty v Caracasu, speciální jednotky se pohybovaly přímo v hlavním městě a jenom během pár hodin byl režim paralyzován. Podle nejnovějších zpráv se Maduro snažil ukrýt do pancéřované místnosti, ale už ji nestihl uzavřít. Americké jednotky zajaly Madura i jeho ženu. Pro jeho stoupence to byl šok, pro opozici historická chvíle a pro svět jasný signál, že Spojené státy jsou ochotné jít dál než kdykoliv za poslední dekády. I přes plánování venezuelské armády, která se na americký útok připravovala dávno předtím, to byl obrovský neúspěch. Operace proběhla tak rychle, že vojáci pod vedením Madura nestihli ani reagovat a on už byl pryč. Vrtulníkem byl převezen na americkou útočnou loď, kterou byl převezen do Spojených států. Z této lodi vznikla i tato fotka, na které stojí zachycený Maduro pouze v teplákové soupravě a se zakrytými oči. Několik hodin po operaci byl celý svět v šoku a média neřešila nic jiného. Čekalo se na jediné, až Donald Trump vystoupí a oznámí, co se vlastně stalo. V neděli kolem večerních hodin našeho času přišla očekávaná tiskovka a právě tady přišla věta, která vyvolala pobouření i oslavy. We're going to run the country until such time as we can do a safe, proper and judicious transition. Trump tím v podstatě přiznal, že Venezuela se nachází v jakémsi přechodném protektorátu. Nejde o formální anexi, ale o faktickou kontrolu bezpečnosti, ekonomiky a klíčových zdrojů.
a tím klíčovým zdrojem není nic jiného než ropa. Tekuté zlato, které ovládá svět, a právě USA jsou spojovány s velkým zájmem o její další naleziště. Myslíte, že hlavním důvodem invaze byla právě ropa? Venezuela sedí na zásobách, jejichž hodnota se odhaduje až na 17 bilionů dolarů, což je v korunách tak obrovské číslo, že by se nejspíš ani nevlezlo do videa. Jen pro bližší představu, zásoby ropy Venezuely jsou v dolarech 4krát větší než celé HDP Japonska a téměř 60krát větší než HDP České republiky. Pro Donalda Trumpa a celou Ameriku je to strategický sen. Obrovský energetický potenciál, možnost dlouhodobě ovlivnit cenu ropy a tím i geopolitickou rovnováhu. Pokud by se venezuelská produkce stabilizovala a otevřela americkým firmám, cena ropy by mohla dlouhodobě klesnout klidně pod $50 za barel. To by například tvrdě zasáhlo Rusko a oslabilo Írán, který je stále velkým nepřítelem Spojených států. Predikovat trhy je ale samozřejmě těžké a v současné chvíli nedokážeme určit, jak se bude cena vyvíjet. Vše závisí na tom, jak Amerika s ropou naloží a co dalšího přinesou následující měsíce. Co ale na celou situaci říká opozice bývalé Madurovy vlády, kteří museli dokonce uprchnout ze země? Lídři jako Maria Corina Machado říkají jasně, Maduro je pryč, ale to nestačí. Chtějí, aby se moci ujala skutečná civilní opozice, aby se González mohl vrátit z exilu a aby došlo k rychlým volbám v horizontu několika týdnů nebo měsíců. Zároveň se obávají, že Spojené státy dají přednost stabilitě před skutečnou změnou a dohodnou se s umírněnými chavisty a tím si do čela vedení země dosadí loutkovou vládu, která bude dělat všechno čistě v zájmu Spojených států. Trump naznačil, že jeho administrativa bude stát v čele země, dokud to bude nutné. Naopak pro Madurovy příznivce je americký zásah invazí a okupací. Mluví o krádeži ropy, porušení suverenity a novém imperialismu. V jejich narrativu se z Madura stává oběť a symbol odporu proti USA, bez ohledu na to, v jakém stavu zemi zanechal. Spousta z nich i hned po invazi začala mluvit o válce s USA a o tom, že za tuhle operaci je čeká tvrdá odpověď. Otázkou však zůstává, zda k tomu skutečně dojde. Spousta jeho stoupenců už obrátila na druhou stranu. Maduro je pryč, vláda je nejednotná a v zemi je obrovský chaos. Pokud by zvládli alespoň nějaký útok zorganizovat, pravděpodobnost, že by se jednalo o něco závažného, je opravdu minimální. Mezi obyčejnými lidmi také panují smíšené pocity. Část společnosti slaví pád Madura jako konec dlouholeté noční můry. Oslavují Donalda Trumpa jako hrdinu, běhají po ulicích s americkými i venezuelskými vlajkami, jiní zas mají strach z budoucnosti a připomínají si Irák, Libii nebo Afghánistán. Všechny tyto státy potkal víceméně stejný osud a všichni víme, v jakém stavu k dnešnímu dni tyto země jsou. Většinu lidí dnes zajímá jediné, jestli se konečně zlepší životní podmínky, tak jak v projevu sliboval Donald Trump, nebo jestli se Venezuela stane jen dalším geopolitickým experimentem a těžištěm ropy pro americké firmy. Rusko a Čína invazi ostře odsoudili. Čína měla navíc ještě v den útoku ve Venezuele své diplomaty na schůzce s Madurem, což celé situaci dodává silný symbolický rozměr. Schůze proběhla pár hodin před invazí, takže je jisté, že čínští diplomaté byli v dobu invaze ještě stále ve Venezuele. Maduro s Čínou mluvil o nerozbitelném vztahu a zářivé budoucnosti. V tu chvíli ani netušil, že v ten den ulehne do své postele naposled. Latinská Amerika varuje před eskalací, Evropa mluví o nutnosti respektu k mezinárodnímu právu a OSN svolává mimořádná jednání. Zatímco svět je v pozoru, tak sociální sítě Donalda Trumpa i americké vlády přidávají spoustu bizarních příspěvků, kde Madura zesměšňují a Trumpa obdivují. Co tedy bude v následujících letech s Venezuelou? Trump už oznámil, že americké ropné firmy jsou připraveny nastoupit a začít s těžbou, která podle jeho slov byla doteď naprosto nevyužitá a Venezuelu i její občany čeká velké blaho. Pokud se Spojeným státům podaří zemi rychle stabilizovat, obnovit těžbu ropy a předat moc demokraticky zvolené vládě, může to být precedent podobný Panamě v roce 89. Tvrdý zásah, ale relativně rychlý návrat k normálu. Pokud se ale situace zadrhne a USA udělají z Venezuely loutkový stát, tak může nastat situace, kdy se armáda rozdělí, objeví se partizánský odpor a zahraniční mocnosti začnou konflikt přiživovat, může se Venezuela stát novým Irákem Latinské Ameriky. To, co se během víkendu událo, je obrovský krok pro celý svět.
V sázce není jen budoucnost jedné země, ale i důvěryhodnost Spojených států, stabilita globální energetiky a rovnováha sil mezi Západem, Ruskem a Čínou. Svět, ve kterém Amerika otevřeně říká, že bude řídit cizí zemi, je svět, který vstoupil do nové, mnohem tvrdší éry a může motivovat i ostatní mocnosti v tom, že když mohl Trump, my můžeme taky. A právě Venezuela je dost možná prvním testem toho, jak tato éra bude vypadat.